Zarec, tady je šestá epizoda Let's Play na Tony v Proskytr 4 a čeká nás Londýn. Upřímně tuhle lokaci vůbec nemám rád, protože tady už se začíná být docela nepříjemný, občas tady jsou taky zákeřnosti, takže zkusíme to udělat. Tenhle fotograf je ještě jednoduchý, to... Yo, let's sell these Brits what we got, man! Bless the fatty over them fountains, ain't nobody playing with them! To chci udělat přes fontánu J-Pan, takže jako pohoda. Tady se musíme rozjet. Dobrý. Sakra. Přes rampu a pojď. Parád. Londýn, to je asi první mapa, ve kterým asi nedám všech 16 úkolů. Pokusím se, ale mně se to ještě za tu dobu, co jsem to kdysi hrál, nepovedlo, ale třeba... Co? Kdo ví, třeba teďka jsem to podaří, ale pokud. Get all the combo letters in one single combo. No, combo, OK. No, mimochodem tady policajti... Oh, do prdele. Tady policajti vás můžou to... Tím svým obuštěn mlátit, jo. A schodit ze skejta. Pojď ještě o, ještě o. Woho, round Trafalgar Square and then some. I don't have that kind of skill. Jo, tak do čeho to narveme? Zábradlí balank, no. OK. Co tam nazaru? A 75 litrů, OK, no tak to ještě půjde. Sakra. Jsem vůbec nevěděl, kam to poletí, jak se tam prostě nějak random střílel triky. Ještě 2,5 litrů. Díky moc, to je. Dobrá znášení, co si může hodit. Pak trošku vyrovnat ten spin by to chtělo. A pak na maximum ty balance a nemám takový problém s tím. Co se, hey man, see those double decker buses moving around London? Let's tag them with the boards and cans, kid. See if you can wall ride 5 different buses. I don't think so. Jo, takže tady na každých 5 odlišných autobusech mám udělat wall ride a ono to udělá graffiti. A sakra, jak to, že jsem dostal na trošku. Dobrá, no, tak musíme si to pohlídat ty autobusy. Jeden. Tyhle. Druhý, třetí, tady přijel novej. A sakra, kde je úplně ten poslední? Oni tady nějak naraz projíždějí. Do prdele. Tenhle je podsákanej. Může to hezky vidět. Kdyby měl ještě jeden přijet, anebo už tady jezdí. Tady buď přijíždějí z toho mostu. Ale že by? Ale. Jo, ten ještě není podsákaný, tak pojď. Now that's what I'm talking about, dog. Yeah. Paráda, ale jedna z prvotřídních vandal. Bollocks! You don't have it in you to get this kind of score in one combo! 100 litrů v jednom kombu, OK, to je trochu jiná výzva než to, co jsme měli předtím, tak já najdu nějaký vhodnější místo. Tak to asi nebyl přímo ono, co? Ty, ole.
Daří se, no, výborně. Ty vole, to je karma. Jakmile musím dělat nějaký kombo, který mám zadaný úkolem, tak to seru. Bože, odnova, tohle se nestalo. Už to bylo. Co se to děje se mnou? Tohle by neměl být žádný problém, už jako jsem nějaký vyježděný, takže jako ty jo. Jipičo! Se na to vyseru. Daří se, no. Zkusím ti takovou trasu. No, je to úplně jinačí, no, ale nějak to taky deplácáme, ne, na konce. That was bang on. I didn't think you had it in you. Good work. No, říkal jsem, že bychom mohli ten spin trochu dohnat, no, ale nikdy jindy. Co ty chceš? Us locals love to do mad combos here. The tricks will appear two at a time. Já, takže budeme muset udělat komba. Počkejte, dobrý. Jo, jasně. Tak sázej další triky. Pojď. Ale. Ty vole, bacha na to. Ty vole, počkej, ty jak kurva, když mi vůbec nejde udělat ta píčovina, Benny. Do prdele, no, OK, dobrá, posral jsem to. Ale co to bylo, sakra, vůbec ne... No teďka by to ne najednou, no, ty vole. Bez tak to byl nějaký tajný rukáv, tajný trik v rukávu, protože ty jo. A mačkají špatně šipky. No dobrý, udělal jsem jeden trik navíc a započítal to, tak to je super. To bude dál. A, do prdele. Kurva, to zase stíhám, do prčic. Maybe those combos were too easy for you. Good work. No, tak tady jsem to lehce podcenil, přiznávám. Tady hrá na fréra a docela mě to dalo. Why did you try and get those letters up there? Ježiši, tohle kombo, ne. A ani nevím, jak se dostat na to blbý esko nějakým příjemným způsobem. Asi tady přes tohleto nějak, ale jak se dostat na to, no. Počkej, počkej. Ty vole. No, to by možná... A to jsem nechtěl udělat pro boha. Výborně. Jo, tohle kombo je dost nepříjemný. Tady jsou několik písmenek, které jsou dané úplně jako ty jo. No, výborně, to přelítnu. Ale na to skate a teďka seru, na to nemám vůbec chuť.
tady ty písmenka jako jsou docela svinsky daný, jo? To je docela chaoticky položený. Race these coppers around London. You'll need to dodge or jump the barriers. Don't run into any walls or bales of hay. Two laps ought to show them. Tohle je docela prdel. Jsou tady tři kola, nebo dvě dokonce. Nesmí do něčeho narazit. Buď je to zpomalí, nebo se to zruší úplně. A jak můžete vidět, už to druhý kolo už je docela takový stěžený docela, takže je to takový nepříjemný, kurva. Do prdele. I'll show them who's boss. They should have more respect for us skaters now. Dobrý. Ještě to líbně jsem čekal, jsem tady to vždycky strašně boural, když jsem to hrál kdysi dál. No nic, jedeme trošku do jiné části Londýna, do nižších patyr. A rodný mule zrovna. You can rack up a lot of points doing flat ground tricks. Just lock into a manual, then go into combos without actually alling into them. Oh, bacha na to. No nic, to je rodný mule, takový specialista na tyhle manuál tracky. Takže nás to teďka tak trochu naučí. Počkej, jsem si splet písmenko. Osm tisíc bodů, OK. Ale, neprdele. A vrát, jakmile už to děláte trochu... Když děláte jeden trik furt dokola, tak už se nenačítá takový body. Ty vole, no. Pak i to vyvažování se roztěží, takže to je taky taková nepříjemná věc. Každým daným trikem prostě to lítá úplně chaoticky, dobrý. Hey, that was super good. No, ono mi to samo řeklo, že je to kombo, to je taky paráda. O, ty spiny, no. Teďka to jebne do toho manuálu, protože teďka to jsem docela tam hořel trochu. Tak se to hodí. There's not a lot of stuff to trick off down here. This comp is really gonna test your flatland skills. Let's see you medal in this competition. OK, takže tady využijeme to, co nás rodný mule naučil, takže píčoviny. Nějaký násobeníčko. Bude to stačit? No, ty vole. A tak ten třetí místo, jo, takže kdybych dal 50 tisíc tímhle tom, tak pohoda. No dobrý, končím. Třetí místo je, stačí to. Paráda. Ne, budeme to nějak hrotit zbytečně. No a tady hrotný mulen se přemístil kousek jinam. Hey, remember those flat ground tricks from before? Okay, here's a new one. Lock into a manual and nail the tricks if they show up. OK, takže to je zase ty triky prostě, že nám tady nasázejí jak to. Chtějí, nebo počkej. Sorry. Počkej, to je jako, je takhle, jasně, sorry. Pogo. Jo, tohle teda. Jo, počkej, to je ve switchi, jo? Počkej, do prdele, jo.
That sucked! I'm just kidding. That was super good. Oh, jasně. No, jdeme na to? Zkusíme to. Jakmile dosáhneme 90 bodů, tak můžeme udělat tenhle ten profi challenge. Alebo ty celé to nechám na jindy. A otevřou se nám prostě extra úkoly, jo? Takový do každé lokace asi dalších. Myslím, že pak se otevří na 21 ze 16, nějak tak, takže nejsem si jistý, jo? Takže asi dalších nějakej 6 úkolů. No, nevím. No, jak je sám 5 úkolů. A i nezvládám ani základní matiku, no. Když už používáte všude kalkulačku, tak to je pak těžký počítat základní úkoly. OK, necháme se to na jindy, protože tady chci dodělat Londýn teďka. Bloody coppers don't us bleeding skating anywhere. Haven't they got nothing better to do, you know what I mean? Grab each of the bleeding hats by doing a grab trick over and that'll sort them out. Jo, takže musím tady... That's my helmet! Pódium ukrást čepičky, takže musím tady všude najít a udělat nějaký grab trick. Přesně, takže jdeme na to. That's my helmet! A já furt. You're going down for that, mate! A pak tady budou dva nahoře. Nebo aspoň jeden. Give me my helmet back! A jeden bude tady dole. Teda. Jo, vidíš to. Give me that! Man, that was bleeding lucky, you're a jammy bastard. Takový pindouři, ty vole. Dobrá, tak dorovnáme switch a to máme hezky symetrický a... No, můžeme pokračovat dál, co tady máme? We're about to free Stompy the Elephant! But these damn zookeepers will find a way to recapture her! Destroy whatever they put out to trap her! OK, tady chytaj slenici a... Jelikož pomáhám záchranářů zvířat, tak musíme tady postupně ty pasti odjistit. A to uděláme tak, že předně slidnem. A už nám tam běží slenice jedna. Musíme si pospíšit. Já teďka vůbec nevím, jak dál běží, takže abychom to nějak po pořadě stihli. Asi tam nahoru, protože schválně je udělaná trasa, ne? Bez tak, takže... Jo, a tenhle ten slední zvuk je to, že proběhla pastí. Proběhla druhou, OK. A tady bude čtvrtá. A to asi stejně v pohodě. A nazdar strážníku bez šepice. Už ty někde říkal, že tvoje hlava vypadá jak šulín. Now she's free to roam the plains of Africa once again. Animals are beautiful when they're not. No jo. Co na tam rozbrečí ještě, ty jo. Ah, it's the bloody cops. Let's have some fun with these bleeding wankers. Skitch their bike all the way around the city. They'll whack you, so you'll need to switch from side to side. Get off, you wanker! Jo, jasně, na to jsem zapomněl. Já teďka nevím, jak se to dělalo, jo, dobrý. Get him off of there! Get him off of here! Get out of here! Kids, this ain't no game. Get off, you wanker! To teďka jsem si nedal pozor, ty. No, to je, když tady musíte řešit další starost, než jenom vyvažování, tak to je... Tyjo, byl rychlý nějaký. Sakra, tohle bude rychlá jízva. Oi, get out of it! Leading kids, this ain't no game! Get them off of here! To já nestíhám ani vyvažovat. Leading kids, this ain't no game! Get out of it! Get them off of there! Kids, this ain't no game! To je docela těžký se soustředit na to, kdo vás teďka fackuje a zároveň ty vyvažovat. Get off, you wanker! Leading kids! Jako můžete se řídit podle sluchu, jo, ale to není tak úplně spolehlivý. Get off of there! Get off, you wanker! Leading kids, this
This ain't no game, kids! No prdele, takový kousek. No nic, teďka to musím dát. Bleeding kids, this ain't no game! Get him off of here! Get him off of here! Game off of there! Game off of there! Oi, get out of it! Get off, you wanker! Bleeding kids, this ain't no game! Get him off of here! Yes! Tak ano. Tak mimochodem, kolik nám tohle zbývá? No, moc ne. Jo, ten je tady. A chat myška je tady dole. To je mě si vůbec nechce na ten skate, jo, to je taková kravina. Blimey! A pro score be quite difficult. A 175 litrů. No, pokud to budu srát jako minule, tak to bude sama kačka. A tady máme úrampu, takže... Do prdele, už to začíná. Tak ještě nějaký 6000, ok, tak to bude hnedka. Blimey! You made that look easy! No nic, tak když jsme tady zrovna dole a koukneme na čaré mušky, co po nás chce, nějaký speciál trik si pamatuju, ale to byla docela prasečina taky, jo. Yeah, let's light it up! Get special first, then bust the ghetto tag grind on the South Bank light line. Grind the lights all the way from end to end. That's how we do it. Takže speciál slide prostě, že jo? Výborně. Po celý tý kravině. Po těch světlech, takže nahrotíme speciál. Výborně. Tak vydrž, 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 kurva! To píči. Talking about, dog. Yeah. Dobrý, paráda. A teďka na ten debilní skate, jo. Jestli teda ještě jednou zkontroluju, jo, všechno hotový, až na ten skate, tak ho jdeme rovnou začít. Why don't you try and get those letters up there? Tady je Kčko, Ačko. No tohle Tčko bylo úplně debilní, to si pamatuju. Ečko ještě nějak šlo, jo, ale to jo. S tím téčkem, tyjo, to jsem se jak potrápil. Dobrý, S-ko máme, což je docela taky složitý písmenko, protože tam trošku složitá cesta, káčko v pohodě. Tyjo, mohl jsem rovnou zkusit to téčko, no, když už jsem tady. Ono je takhle prostě veprostřed mezi účkama, takže transferem to nevezmem a tak mě napadá. Zkusit udělat slide a skočit, no to je na hovno, to je úplně vedle. No nebo vyskočit z toho účka, jak jsme udělali ten Misty Flip, což mě úplně strašně bavilo teda. Hovno! Tak to musím dát, ty vole. Dělej, tak tohle nesmím prosrat, jo, tohle se málo kdy povede. To piči! No jo, furt. Tak pojď, ty jo, jak to bylo to? Ne, ne,
ne, kurva. Prdele. Jo, tudy by to šlo, tudy by to šlo. O, dobrý. Hey, good job, mate. Jak paráda, no, tak to dáme do čeho, do spinu. A se točíme centrifuga. Jo, my jsme teda vážně zvládli, takhle relativně rychle, nevím jak je dlouho, já nemám stopky puštěný, ale zvládli jsme všechny úkoly. Wow, to je asi docela to. Chválím. Ale u toho téčka to bylo docela náhoda, že jsem podařil ten boneless z toho účka ven, protože pokud jste viděli konu, tak to byl masakr. To já jsem tam 45 minut dělal jeden úkol, protože mě nešlo vůbec vyskočit z toho. No, no. Přesně vero. Jo, tak to je paráda. To jsem rád, že se Londýn spouknu takhle rychle, protože já si pamatuju docela jako těžký level. No pak bude zoo. A na tu se docela těším. To ani zas tak těžký není. To bylo jedna z mála úkolů, co si udělal na 15 nebo na 16 úkolů, dokonce jako všechny, že jo? Takže to by mohlo jít docela v pohodě. Prde by byla, kdyby to bylo těžký jako kráva. Tady u těch věcech, co říkám, že je těžký jak hovado, tak jsem udělal relativně rychle a to, co budu říkat, že je jednoduchý, tak bude zase těžký. Ne, no, dobrý. Uvidíme, jak to dopadne. Jo, tak jo, tak tohle by bylo teda všechno. Máme teda sfouknutý Londýn, pak bude zoo. A pak tam budou dvě lokace, nějaký ten zábavný park a... ještě jedna věc. Se na to podíváme. Nemůžu se ubavit přesně. Jo, Chicago. Profi soutěž přístavu, takže kdybychom chtěli dát tu profi soutěž, tak musíme do přístavu. Ale nejdřív bych udělal všechny tyhle ty úkoly na 16. A pak se koukneme na ten special, a to nějak do toho ne, to neplácáme dohromady. No nic, tak bude pak zoo, Luna Park a Chicago a tyhle ty si musíme koupit v tajném obchodě, takže máme docela dost peněz, tak to zkusíme. Ztratit peníze, úrovně. Ale jako zase tak moc peněz nemáme, jo? Sorry, nemáš dost peněz. Si můžete koupit i cheaty. Jo, dobrý. Nepotřebuju. Filmy, jo? Hodivy, cheaty, skejťáky, to je prdel. Ale ty to je moc, takže to si necháme až na další level. A... prchná, koupíme si nějaký. A to hračit nebudu. Kdyby to zlepšovalo statistiky, tak to řešit můžeme, ale to je jenom prostě vizuální věc, takže dobrý. OK, tak to by bylo všechno. Jsem rád, že se to spouklo takhle rychle, protože vážně ještě jednou opakuju. Pamatuju si to dost těžší, no. Tak jo, v příštím díle bude Londýn, teda zoo, a pak koukneme na ty speciální levely, takže tak. No, ty speciální levely, nebo ty levely, které se mají koupit, tak ty už zase taky nejsou zrovna nejlepší, no. Nejjednodušší, uvidíme, no. Ale tak se teda mějte a čau.